Počkej, jsou tam vidět moje ruce. Dobrý, můžem. Nešli. Dobrý, střílej na takový jako... Jakože chobotnice přišly. Máme Cezar! Vidíte u dalšího videa, tady s touhletou malou příšelkou. A Dinou. Ahoj. A dneska si zahrajem. Takže v téhle challenge jde o to, že tam jsou různý příchutě fazolek, myslím, že to všichni znáte, a tačo to Coco Hogi, a vlastně můžete mít buď dobrou nebo špatnou, a my jsme si to ještě upravili trochu. My jsme si to upravili na to, že ten, kdo bude mít víc špatných, prohrál, prostě to bude počítat, máme ten jiný. Jo, čau lidi. Jo, nikdy však, kdo bude mít víc dobrých a špatných, a ten, kdo bude mít špatných, prohrál, logicky, a ten, kdo bude mít víc dobrých, tak ten mu nalosuje nějaký ty, a on si to bude muset dát celý světa. Takže jdeme na to. A vytočila jsem, já začíná to celkem dobře, pasta nebo borůvka. Tak to dobrý, ne? Je, jako já jsem vždycky chtěla ochutnat něco na způsob berlíkových fazolek, ale... To je úplně boží modrá. Takže jdeme? Pasta nebo... Borovka. Já mám pastu. Takže mám první špatnou. Jo, pasta! Ale já mám, a to je taková fuj pasta. A dobrý, já jsem jako malá jedla pastu, takže. Já taky. Co? Jo, takže buď smradlavý ponožky nebo tutti frutti. Jdeme? Pán dal době mu ponožku. Na to bylo. Vrý, jo. Ty frutti, jo. Máš ponožky? Jo, ty máš ponožky! Fajn, takže dávám ti výsadu natáčet, kámo. Teda točit. Zatáčet, natáčet. Ne, pokavec nebo máslej popcorn. Pukavec, to je vlastně to zkažený vajíčko. Jo, záprtek. A je pěkně nechutný. Toho, a který to je? Toto. Fuj. Je to fakt úplně hnusný, nejnechutnější. Takže, jedna prosím, ať je to popcorn. Jedna, on byl strašně dobrý. Jo, popcorn! Máš vajíčko, co? Jo. Jak ti chutná zkažený vejce? Popcorn. A máme zvratky nebo broské? Ne, zvratky, no já se toho bojím už od rána. Fuj, Kerry, to je tohle. Je to taky dost nechutný, já to poznáš většinou. Jde, já budu zvracet ještě, než to ochutnám. Já budu zvracet zvratky. 3, 2, 1. To je fakt nechutný. To bude broskem. Jo. Chápete to? Kokos nebo dětský obrovský? Oh, kokos! Kokos, miluju kokos. Který je to tu bílý? Jo. Yeah. Ne. To nemusíš kusat, já docela dobře. 3, 2, 1. Mám plín. Já nevím, co to je. Ne, to budou ty dětský. Aha, dobrý. To jsou nějaký dětský plíny nebo něco takového? No, takový ty dětský obrovský, jestli mu chtějí napotat. Jo, to znám. A je to úplně... Láfuj, návrat do dětství. Ty jsi to jedla? Ne, ale ta vůně. Ne, nejedla jsem plíny, Adino! Mám točit? A ano. No, no, takže celá ta šipka křivá. Jo, takže tráva nebo limetka. Jú, tak to se těším, tráva. Jsem vždycky chtěla chutnat trávu. Je to jako tráva hrana. Je lepší než limetka. Aha. A já mám limetku, takže dobrý. Já ani nevím, co mám. Limetku poznáš hned. Limetka je jaká? Chutná jak citron. Tak to mám trávu. Tráva. Kamo, točíš. Jo,
psí hrádla nebo pudink. Pudink jsem ještě neměla, pudink tam ani nebyl. Pudink, prosím. Tak to je fakt odporný. Tak psí hrádlo z konzervy ještě. Oj, tak to je fakt. Koukej na moji slinu. Ty nám tady vyrobíš teďka. Koukej na drát, jste kvapný. Ty. Ty voga. Fuj, ale to bylo fakt odporný pěkně. Fuj, to smrdí. To strašně smrdí ten nás vrátává. Šušeň nebo... Už tam na ta hruška. Takže šušeň nebo hruška je strašně dobrá. Jo. A šušeň. Šušeň chutná jako stonek. A fuj, šušeň. Fuj. A to je fakt odporný pěkně. Fuj. A jako kot. Smůle. Právě mi tady leto srše. A začalo to tak dobře, já jsem měla taky dobrý příchutě. To je špatný. Dej mi taky vodu. Takže já teďka Adin se vyberu kolik? 4? 4-5. 4 ty fazolky, ona si je bude muset dát naraz do pusy. No už se nám šutočku. A co takhle takový bonus, že je tam musíš udržet 15 sekund? Udržet? Nemusím kousat? Musíš. Musím. U toho kousat. No a jestli si tady zbliju. Máme tu grcací kyblíky. Takže počkej. Tady strašně. Oranžový jsou zvratky. Jo. Z pasta v pohodě, tyhle ty růžový, ty byly co vlastně? Uf, to už není pukavec. Ten asi poslední. Ponožky. Ponožky, jo, ty jsou. Ponožky, pasta, kokos, nebo jakože já vždycky řeknu jenom to jedno. To je co? Šušeň, jo, ten byl hnusný. Šušeň, jo, to je A ještě jedny zvratky. Ne, no, nebo možná zvratky, zvratky nebo broskev. Tak to, tady tam má, no, už to. Já si spravuju chuť tak pastou. Dobře. Borůvky. Ne, pasta. 3, 2, 1. Pěkně kousej. Ještě mám broskev. Ale zvratky taky. No, zvratky a broskev dohromady. 10, 11, 12. Pořádně kousej. 15. Jda, jak to klo... to úplně pomalu tam klouže po těch slinách, Jda, fuj! Kam, a teďka si uděláme na závěr, že si dáme ty svoje kyblíky na hlavu a... Ne, tak ne. Kamo... Policí hrnec. Takže pokud chcete víc videí s touhletou příšerkou, tak můžete napsat do komentářů a... Pokud mě tady neuškrtí, tak možná ještě nějaký bude. Mějte se, blíte se a čau! Tak jo. To odstartuje. 3, 2, 1. Ave Cezar! Vysvětli to ty. No, takže jde tady o to, že vlastně to je taková ruleta. Co si to udělal? O tom jí skřivěla. Ale to už byla skřivěla. No jasně, jim cože? Takže v téhle challenge jde teda o to, že si tady vždycky vylosujeme nějakou fazolku. Mamu, mamu, mamu.
Kdo to máš? Na počítala mi mají. Kreslila si draky. Ona myslí, aby nám počítala, no. Tak si kreslila draky. No. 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 Jo. No. Jo. No.